Další skandal v Clash of the Stars. Na včerejší tiskovce někdo pustil do místnosti nejspíše pepřák, kvůli kterému musela být ukončena, jelikož se všichni, včetně diváků, začali dusit. A slzat. Na 99% má v tom prsty Aleš Beer, který tam potom chodil s plynovou maskou a říkal, že štěstí přeje připraveným. A o tom, co dělal předtím, raději nebudu mluvit. A je minimální šance, že by to bylo domluvené, protože mohlo to ohrozit některé i na zdraví. A musím uznat, že je to další vrchol bizáru. Schválně mi napište váš názor.